Dobrý večer, krásní a mladí lidé. Vítám vás tady po dvou letech folklorního půstu a jsme moc rádi, že jsme vás tady mohli přivítat, že máme opět plný dělnický dům na Jamborové. Děkujeme. A jsme hrdí a pyšní, že si opět a zase můžeme zaspívat s největším brněnským sborem. To v každém případě. Proč tady dneska jsme? Je to takový trošku tajemství, ale já vám to prozradím. Moje milovaná maminka má totiž 85 čerstvě za sebou. Velký potlesk. Je potřeba to taky trošku oslavit, tak toto budíš oslava. A k tomu, protože máma už si netroufá zpívat všechny ty její původní výšky, s kterýma začínala, tak jsme pozvali zdatné posily, dvě vynikající sopranistky, které vám představím za malou chvíli. A teď je potřeba, abychom se rozespívali, protože vy jste dva roky nespívali, takže je potřeba, abychom si zaspívali. My pro vás máme, protože jsme se rozhodli, že dnešní večer bude takovou oslavou života a že všechno uvidíme tak jako pozitivně, tak začneme s tou pozitivní historií. Je to krásný jihočeský kánon, který vidíte tady za námi. A bylo by dobře, kdybyste si ho s námi zaspívali. Tak zkusme to nejdřív společně a pak si dáme ten kánon na třetiny. Bejvávalo, bejvávalo, bejvávalo dobře. Bejvávalo, bejvávalo, bejvávalo dobře. Bejvávalo, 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 dobře, výborně. Je vidět, že jste to nezapomněli za ty dva roky, to je skvělá zpráva. Teď uvidíme, jestli to zvládneme zase na třetiny. Tak tady vlevo ode mě bude jedna třetina a vpravo ode mě, paní, vy se můžete rozpůlit. Takže tady vpravo bude druhá třetina, mužáci budou třetí třetina. A pojedeme dvě kola, jo? Pojedeme dvě kola. Takže začínáme. Bejvávalo, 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 dobře. A druhá partia. Bejvávalo, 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 dobře. Zatleskejte si. Ještě je důležité, jestli jste nezapomněli fandit. To taky musíme vyzkoušet. Takže levá polovina ode mě křičí bravo a pravá tleská. Teď. Výborně. Teď si to vyměníme. Pravá polovina křičí bravo a levá tleská. To už není dobře, to je výborně, chválím.
A bude to potřeba, protože dneska uslyšíte neuvěřitelné výkony dvou sopranistek. Ta první, ta zkušenější, je Lidka Malhocká, solistka Brolnu, která zpívá i s Joškou Černým. A Liduško, pojď za náma, pojď, neboj se. Já jsem zapomněl, že jsem měl signál. Už pojď. Už je tady. Tak, Liduško, ty jsi zpívala s mnoha kapelama, kromě Brolnu samozřejmě, ještě s dalšíma spoustou cymbálek. A mě zajímá, jestli jste zpívali doma. Zpívali jste si doma? Ano. To bude náročný rozhovor. Ano, zpívali jsme doma. Hlavně moje maminka hodně zpívala. Taťka vedl folklorní soubor a zpívalo se pořád. Mamka třeba i při práci zpívala. A vy jste doma zpívali, Jindřišku? Já jsem musel hrát na housle, protože táta to chtěl. A samozřejmě jsme zpívali, máma pořád zpívala doma, protože trénovala všechny možné natáčení a tak dále. A ještě se to u nás navíc míchalo dechovka s folklorem, protože zpívala i v Moravance, takže to bylo docela náročné. Takže kvůli tomu já jsem třeba neznal Rolling Stony a tady tyhle ty kapely, protože furt jenom folklor nebo dechovka. A říkali jste mamince, maminko, už nespívej? Říkali. No, to mám doma taky. Říkali. V každém případě jsme doma zpívali u kolébavky, protože to se taky natáčelo v rozhlase. Tobě zpívali u kolébavky doma? No, to si asi nepamatuju. A ty jsi zpívala dětem? Já určitě. Oběma. Mám dva chlapečky a oběma jsem zpívala. A zkusíš nám zaspívat nějakou u kolébavku? Já třeba neusnu. Zkusím, doufám, že celý sál neusne a že to nepopletu, ne, protože určitě paní neusne. Hovorková, to zase, jako tak se to nedá napodobit, ale pokusím se to nějak trošku... Ne, neboj se, každý jsme originál, to je v pořádku. Jde o to, že dnešní večer je i o tom, že děvčata budou zpívat máminy největší hity, na což já osobně se moc těším, protože obě jsou vynikající zpěvačky. A teď se o tom můžete přesvědčit. Aby a pak bude Jindřišku to nepřechválil. Bravo a potlesk veliký. Jo. Zahrajte mi stichůčka, javorové husle. Nech mě můj syneček na chvíli.
Jsem si vypnul mikrofon a asi ho vypnu úplně, to bude nejlepší. A budu mluvit tady na tenhle mikrofon. Já jsem vybíral s Mirkem máminy písničky pro to, abychom je tady mohli nějak odprezentovat. Ten výběr z velké části je samozřejmě od mámy. A na desce Moravská cymbálová muzika je taková sada krásných písniček, které si teďka poslechneme. A protože to jsou dueta ve většině případů, tak pozvu druhou sopranistku. Báro, pojď za náma.
Když jsem našel na YouTube záznam, jak Bára zpívá Zalit sokol bělý pták, a pustil jsem to u mámy na jejím počítači. Ona má počítač, Facebook, stala se z ní taková léčitelka, influencerka, divím se, že jí za to ještě nějaká farmaceutická firma neplatí. Tak tam prostě, když to slyšela máma, tak říká, to jsem já? No ne, to je tady nějaká děvčina z Velkých Pavlovic a ona je to ona. A teď vám s Liduškou zaspívají krásný duo, možná s překvapením. Kdybych byla tak, jak nejsou bohatá, koupila bych si retas ze zlata. Abych se já nedostala od něho, privázala bych si k němu milého, abych se já kdybych byla ta jak hůzka divoká, zaletěla bych si nad kraj z vysoka. Aby on mě nechodíval s jinýma. Pozerala bych za dolů očima, aby on mě nechodíval. Dolů, dolů, můj veneček zelený, nebudeš už na mej hlavě nosený. Nosila bych, akože můj nebože, lebo som už prisahala před knězem. Mamičko, daro,
Já jsem musel slíbit, že to je poslední vystoupení. Jo. Jinak bych se mámu nedostal. Teď vám něco zaspívají mužáci. Je to taková sada, kterou Mirek upravil a myslím, že by se vám mohla líbit. Musím říct, že jdeme s dobou, ono to možná tak nevypadá, ale teď právě jsme online v éteru na YouTube na kanále koncerty Českého rozhlasu, který přebírá tady tohleto vystoupení naše. A já jsem jim to schválně neřekl, aby nebyli nervózní. Tak doufám, že teďka nezačnou být nervózní. A další opravdu takovou výjimečnou píseň, kterou máma zpívávala jako duo, tak je píseň Konopa, konopa. Takže pozvu naše dvě sopranistky, jestli by se zhostily této písně. Pokusíme se. A přidejte se. Ano, to jsem chtěl říct. To jsem chtěl říct, vy jste se ještě nepřidali, to musíte, proto tady jste, přidejte se.
Si to vyzkoušel jako divák a to není špatný. Bylo to moc pěkný, děvčata. Nemáte zač? Zatím. Tak, já myslím, že zpívání je krásná věc, ale nesmí ho být moc, takže necháme teďka zahrát muziku. Co říkáte? Souhlas? Výborně. Thank you.
My jsme zbor. Nevím, jestli tady teď trošku jako s těma mužákama nebudeme marní po takovým výkonu kapely. A ještě jim pomáhala Liduška, taky, a i s Bárou. Viděl jsem vás, jak jste jim pomáhali, tak jsem zvědavý, jestli pomůžete i nám, jo. Protože to je jako hodně vysoké. Taková sada, která taky oslavuje život, to křehké v nás, protože se traduje, že nejmenovaný Jindřich Hovorka nejstarší, když se mu narodilo syn Jindřich, tak se 6. dne vrátil domů a napsal tuhle sadu. Takže to je oslava života, jak má být. Co dělal 6 dní, Bůh víme. Co dělal táta 6 dní, Bůh ví. Aspoň někdo. Teď přijde ta chvíle, kdy zazní píseň Zaleď sokol bělý pták a ještě Ku mojmu milému. Tak
Pozor, Bára promluvila, i když vyhrožovala, že nebude mluvit. Já o ní musím říct, že je velmi, velmi světlou výjimkou v tom, že ona má vystudovaný zpěv na konzervatoři i na JAMU a tak neuvěřitelně přirozeně zpívá folklor, že se tomu až věřit nechce. A musím mluvit tak, abych se na nic nezeptal. Takže já to nebudu dál protahovat, nebudu tě trápit ani zlobit. Poslechněte si, jak to zní v těch následujících generacích. Aby přišel večer k nám, že ho pěkně prosím, aby přišel večer k nám. Thank you.
že si krojíš dívčátko, že si krojíš dívčátko. No, voriť ide. Svoji funkci totiž, protože máma, když zpívala dueta, tak zpívala i dueta s muži. A jedno takové docela povedené zpívala s Joškou Černým. A my si dovolíme s Bárou vám to takhle jako na jednu zkoušku. Kyblíček. Přestávka 20 minut. Malý, co je malý, to je milý. To si budu pamatovat. Ano, ano, tak. Je to prostě tak, že někdy v životě není všechno tak, jak by mělo být. Já ještě musím Báře moc poděkovat, že vůbec přijela, protože pan doktor tě chtěl poslat na neschopenku, že? Je to tak? To je jediná odpověď, kterou jsem dneska dostal. Dobře. Já prozradím, že ona taky tady dneska slaví život. A to nový život, který čeká jejího potomka. Kvůli nám oddálila neschopenku do pondělka. A můžu prozradit, že to bude syn? Tak bude to syn. Ale už nesmím říct, jak se jmenuje. On to neví. No teď jsem to chtěl říct, že to nevím. Nebo já bych to stejně neprozradil, i kdybych to věděl. Tak jo, tak zkusíme si Jošku Černýho a Zdenku Hovorkovou, jo? Zkusíme. Dobře. Dívča, cože to máš? Růžu. Komu ju dáš? Tebě, šohajíčku, našla jsem ju na chodníčku. Tebě, šohajíčku, našla jsem ju na chodníčku. Dívča, bělý aniel, kde já tebě večer najde? Najdeš ty mě v zahradečce, u sousedů na lavečce. Najdeš ty mě v zahradečce, u sousedů na lavečce. Jdi, Janík, premilený, přijdi k nám, já ti za klobůček perko dám. Červenou růžičku, rozmarinčok zelený, pričohajko milený. Červenou růžičku, rozmarinčok zelený, pričohajko milený.
volaj mňa, bo falešné oči máš, ráda za inýma pohledáš. Netrhaj ty pro mňa rozmarínu zelenú, ani rúžu červenú. Netrhaj ty pre mňa rozmarínu zelenú, ani rúžu červenú. Prší, prší, len sa leje, nezatváraj, milá, dvere. Milá má duša má, nezatváraj pred nama. Milá má duša má, nezatváraj pred nama. Keď jsem išel od Zuzičky, štrngali mě pod kovičky, štrngali, štrngali. Sivé očka plakali, štrngali, brnkali, sivé očka plakali. Svatý Jane, já tě prosím, já to dívče dostat musím, nech mě brání otec mať, já to dívče musím mať, nech mě brání otec mať, já to dívče musím mať. Nedá se nic dělat. Jožka Černý měl tento měsíc 80, máma 85 a někde ho vystřídat musí, že? To je jasný. Tak, přátelé, protože se chýlí konec první poloviny, kterou streamujeme přímo a ve které jsme omezení jednak časem a jednak obsahem, to vysvětlím v druhé polovině, tak si dáme závěrečnou skladbu mužáckou. A potom vám představím ještě, kdo všechno účinkoval a bude konec první poloviny. Pak bude čtvrthodinová pauza, která nesmí trvat díl jak čtvrt hodiny, nebo 20 minut, 25 minut, dobře. A potom budeme pokračovat. Máme pro vás připravený ještě takový překvapení, který nemůžu teď ani jmenovat a nemůžu o něm ani moc mluvit, ale stojí to za to. Oh,
bylo zrovna chvilku slovo. Oni... Prosím vás, doktor. Jenom chirurka, ten ti nepomůže. Přátelé, je to hrozný, ale v průběhu covidu chlapci trénovali a stali se rezistentní na alkohol. Takže trvá dlouho, než se z nich stane taneční skupina. Musím je někdy přemlouvat, ale nakonec to dokázali, tak jsem spokojený. Dnešní večer vystupoval mužácký sbor Mužáci Brno. Hrála vám cymbálová muzika Mirko Otáhala. Zpívala Liduška Malhocká. Bára Hanáková. A tvrdí, že naposled zpívala Zdenka Hovorková. Pořadem provázel Jindříšek Hovorka. Ještě pro vás mám jednu důležitou zprávu. Já jsem jak na novém světě, protože pan Alan Kvasnička mi ušil nové boty. A to netušíte, jaká je to úleva. Uvidíme se v druhé polovině.